Čau, já jsem Tom a zdravím vás ze svého kutlochu. Dneska bych vám chtěl ukázat takovou svou staronovou dýmku, povykládat o pro mě nových zajímavých tabáčcích a mrknout se na nějaké události, co se staly v posledních měsících, protože na to moc času popravdě nebylo. No, tak se mnou vydržte až do konce a jdeme na to. Koncem minulého roku objednal dýmku u Víti Jindřichovského. Dýmka se jmenuje I am Groot. Ti, co sledují můj Instagram, už jistě ví, o jakou se jedná. Nebo i Vítův Instagram. Ale vzpomněl jsem si, že jsem vám ještě neukázal. Je to moje v současné době asi nejoblíbenější dýmka. Je to tedy, jak jsem říkal, I am Groot. Nevím, jestli to bude moc dobře vidět. Ale nastala takovouhle dýmku. Vypadá to jako z dřeva. Ti, co sledují nebo znají film Strážci galaxie, tak jistě ví, o co se jedná. Má na sobě ještě takovej prsten, nevím opravdu, jak moc dobře to bude vidět, s slepkama. Opravdu moc pěkný kousek. Vítěvi se to povedlo. Mám z ní neskutečnou radost. Jak jsem říkal, je to jedna z mých teďka současně nejoblíbenějších dýmek. Je to klasická pokerka, ale zpracování, prostě i ta textura, úplně super. Jo, jako to se mě přesně něco takového. Já když jsem ji viděl u Víti na Instagramu, že ji někomu takovou nějakou podobnou dělal, tak jsem říkal, tak to musím mít. Jo, teď jako další dýmku, co si chci objednat, nebo co bych měl mít, pokud pominu, že dokončuju nějakou svou vlastní, ale to je jenom jako začátky, tak bych chtěl asi nějakou porcelánku vyzkoušet. Uvidím, jak to s ní ještě klapne, ale toto je podle mě úplně geniální kousek. Jo, zaujme to a kouří se z ní perfektně. Měl jsem trošičku obavy z toho, že je vymazaná, ale úplně super, nemusí se zakuřovat, prostě ta práce je jako geniální, jo. Můžu jedině doporučit. Víte, dělá i na zakázku, nebojte se ho kontaktovat, je to perfektní koník. Takže, to by bylo k té dýmce. A jako další jsem si pro vás připravil takový kratoulinký sestřih jenom toho, protože v minulém videu jsme soutěžili o nějaký dárek k 100 odběratelům. A než vy se na to podíváte nebo dokoukáte, tak já si aspoň připálím. Mrkněte na to, jak jsem ten dárek pro toho výherce dělal a jak mu to vlastně odcházelo. Tak se mrkněte. No, dárek výherci dorazil, takže snad se mu líbil. Pak jsem chtěl povykládat něco o tabáčku, to jsem dostal tip od jednoho sledujícího, nevím, jestli teďka na YouTube nebo na Instagramu. Jednalo se o
o Tabak Flying Finger od Gavita Hogarda. A to je... Měl jsem z toho docela obavy, koupil jsem si ho teda jenom vzorek. Ale abych řekl pravdu, byl jsem velmi příjemně překvapen. Jedná se o tabák vlastně valašského dýmkového klubu, protože ten tabák má takovou zajímavou historii, nebo víceméně, proč si ho vůbec vzal valašský klub pod svá křídla jako svůj klubový tabák. Je to, abych ještě řekl, je to aromatik. Je to směs takové lehké kakao, lehká vanilka. Můžu doporučit, určitě se toho nebojte, já jsem říkám, jak jsem měl obavy, koupil jsem si vzoreček, ale určitě už mám v košíčku na objednání větší balení. Můžu jenom doporučit, kdo neskoušel, testněte. No a to se dostávám teďka k druhému tabáčku, který mě v posledním týdnu úplně neskutečně natchnul, a to je... Tam trdá, to je Orlík. Je to tabák Golden Sliced. Je to tabák, o kterém všichni mluvili a mi se moc do toho nechtělo jít. Říkám, je to věržinka, není to aromatik, no tak uvidíme, jak to dopadne. Minulej týden, když jsme streamovali s Petrem, Pipe Smokerem, tak mě tam dál, on ho dával předtím, ale já to mám furt ještě schovaný, že až bude někdy na to chuť. Je to jinak virginka s troškou periku, ale musím říct, že já jsem z toho tabáku, jako mi spadla čelist. To pokud máte tu možnost, on se u nás neprodává, nebo nesehnal jsem ho tady, jo, prodává se jenom v Německu nebo ve Státech, a pokud máte tu možnost se k němu dostat, aspoň ho ochutnat, tak určitě doporučuji. Je to opravdu velmi lehounký tabáček. A jak jsem zvyklý na ty aromatiky, nemám rád, ale tak je, protože jsou na mě moc silný, výrazný, tak ten Orlík je úplně super. Mimochodem, o to mám teďka i zrovna nabitej. To musíte vyzkoušet. Jo, jako říkám, objevil jsem Ameriku, není to nový tabák jako na trhu, je to pro mě nový tabák a vím, že Milan a všichni prostě z toho okolí, tak prostě to vyzkoušeli, nebo to kouří úplně běžně a berou to jako úplně normální tabák, pro mě úplně něco neuvěřitelného. Jo. Aromatiky samozřejmě tímto nezavrhují, jo, je mi jasný, že Láďa tam něco vykládal o konečně pořádném tabáku, to má pravdu, je fakt úžasný, ale to bylo něco neskutečného. Jo, jako fakt ten tabák je super. Jako na kult nedám dopustit, aromatiky stále držím v zásobě, ale ten Orlík musím sehnat větší množství, protože to je přesně ten typ tabáku. Objednal jsem si mimochodem ze Smoking Pipes nějaký kukuřičky a ještě jsem objednal schválně takovou tu malinkatou úplně prďákovskou, tu pětiminutovku. I takovou nějakou podobnou bych si chtěl v budoucnu vyzkoušet udělat z briáru, ale protože přesně to je ono. To je ten tabák, který věřím, že se dá kouřit jak 5 minut, tak se dá kouřit klidně i hodinu a vůbec vás nesklame. Jo, takže říkám, Orlík, Golden Sliced a běžte do toho. Jo, jinak ten Flying Finger samozřejmě taky super. To jako můžu jenom doporučit, ale pro někoho aromatik není, jako mu neleze přes hubu. Jo, takže ten Orlík Virginka s perikem, výborný. Jo, jak říkám, objevil jsem Ameriku, ale sorry těm, co si řeknou, pane bože, teď to je snad jasný, tohle je to povinnost vyzkoušet. Ano, omlouvám se tím, ale já jsem z toho měl obavy. Já mám obavy vždycky zkoušet nějaký nový tabák, ať je to nějaký mejdlák, cokoliv. Říkám si, vyzkouším všechno, ale to je super. Co nesmím zapomenout? Nesmím zapomenout vám říct o dalším objevu Ameriky. Objevil jsem, že 20. února je Mezinárodní den kuřáků dýmek. International Pipe Smoking Day. A docela zajímavý je to sledovat na Instagramu. Doporučím si to datum dát do kalendáře.
a podívat se, co za zajímavosti tam naleznete. Ten Instagram z toho důvodu je úplně perfektní. A vím, že jsem přišel jako s křížkem po funuse, 20. února už bylo, ale já to do 19. možná do 20. února nevěděl, jo, takže jenom tak jako další objev Ameriky. Co určitě nesmím zapomenout, což je ještě důležitější než tady tohle z toho, tak je, chci připomenout sraz ve Skochovicích. On to anoncoval už Jindra na svém kanále na podzim, kdy vlastně byl přesně známý termín. Je to kemp ve Skochovicích, je to 24. až 26. května. Určitě se na všech kanálech budou objevovat potom bližší informace. Já si myslím, že Jindra tam potom, sledujte Jindru v kanál, já si myslím, že tam určitě bude dávat pak další informace o tom srazu. Možná ty informace budou ještě někde jinde, ale to vám řeknu až v pravou chvíli, až na to přijde čas. No a taková vsuvečka na závěr. Musím si udělat takový malý promo, nebo jsem jako nějaký menší úspěšík, osobní, ale v prosinci, kdy se konal vlastně sraz Pipe Clubu Moravia, tak se koná již tradičně soutěž v pomalém kouření dýmek. A věřil jsem si, že, nebo říkal jsem si, že snad bych mohl těch 20 minut dát. Jo? Přišla 20. minuta, 25. minuta, říkám, tak dobrý, já mám svoje splněno, teď když mě to chcípne, tak už v podstatě jsem vyhrál osobně. Začali odpadávat první soutěžící. 30., 40., 45., já už jsem říkal, to už není možný, to snad nedám, jako to, nebo to ne, nedám, ale to je nějaký jako divný tabák. Já myslím, že zrovna se kouřil snad Happiness, nebo něco takového. Nebo nějaký McBaren, já už přesně nevím. Jo, ale no normálně musím se pochlubit, dal jsem 50 minut a vteřina. Skončil jsem asi 6., ale i to bylo jako na mě hustý. No, já vím, že to není žádný úspěch jako extrémní, ale osobně jsem nevěřil, že bych na něco takového. No to byla spíš taková sranda, ale osobně mě to potěšilo. Jo, tam to má takový nějaký další podtexty. No a to bude asi tak všechno. Těšte se na další videa. Jak jsem říkal, přijdou asi nějaký novinky. To, co jsem říkal u toho videa ze soutěží, tak chystám teďka o tom videa o tom musení. A se uvidíme co nejdřív znova. Pokusím se to teďka nedělat takový velký mezery. No, mějte se fajn. Tak nejlíp, jak umíte. Tak fajn. Čau. Někdo jednou řekl, že popel se kouřit nedá. No, tak nic.